Zdravím všechny šílence, je tady Joe Nemo, další mini série takový z těch našich miniher. Teď jsme na serveru Spawn Network a jak můžete vidět, je tady, někde jsem tady viděl dokonce i Dokema, tam je Dokem. A já jsem si chtěl zahrát jednu hru, tady nějakou zase minihru, ale dneska tady budu sám, protože hraju dopoledne, takže nikdo z kluků tady není z Undermineu. Tak se přihlásíme na nějaký hry. To je vůbec, jak tady kolem nich prostě poskakujou brutálně. A je tady Xisuma taky. Vida, ale ono je všechno, koukám. Ono se všechno hraje. Jedná se o nový server, vlastně má to v rukou vlastně Dokem a Xisuma, nebo počkej, říkám to dobře. A hodně lidí z ZipCrowdu. Můžete tady hodně taky lidí potkat z tohohle prestižního serveru. A no, já nevím, já to asi nebudu prostě stát a koukat na rukem, že to byste asi moc neměli. Já až bude nějaká hra volná, ono tady moc lidí není a všichni jsou tady totiž, takže až bude nějaká hra, až se někam dostanu, tak se přihlásím. Takže zatím. Pum pum prum pum prum prum prum. Waiting. Ono je teď tady fakt málo lidí, tyjo. Je lepší, když sem jde nějaká parta, no. Já jsem teď, jak jsem říkal, sem, takže... Takže nic moč. Jo, tady se to resetuje. Bych se mohl připojit do nějaký stávající, ale nevím, jak to tam vypadá. A tady je to 0-0, dobrý. Super. Tak to zkusíme, aha, to je jiná mapka, myslím. My jsme jaký, my jsme modrý, OK. A tam jich je moc. Co na to kašlu? Ježiš, tohle je. Kde jsou tady ty XPčka, ty krásy? Mám 5 nugetek, ty já potřebuji ještě. Ještě potřebuju... 5, 6, 7, 8, 9. Tam je pěkně bugnutý. Ještě dvě nugetky. Nemám. Když tam vlítnu, tak mě sejmou. Tam poštelujte. Jdeme. 9 nugetek. Tak, máme bodíka. A to je vlastně účel tyhle hry. Na farmě XPčka. Počkej, kde my máme? XPčka, tam máme. Tak, nějak za XPčka si tady samozřejmě kupujete equip a buffy, nebo buffy. Buffy, to je fuk. Tak dělej, no, teď tady všichni budou farmit, OK. Je to 4-3.
Já potřeba aspoň nějaký meč nebo brnko. Bože, tady má asi zase. Tak nic, zkusíme. No, oni je tam nechají to. Aha, máme slowness. Taky můžete dát tomu druhýmu. Tam byla jenom tak na zkoušku. Tam se aspoň strange. To je zase 8-3, bezvadný, opravdu bezvadný. Ty jo, co to máme za tým? No, tady jsou tři, ty vole. Tak jako tři na jednoho, OK, proč ne? To máme zase prohraný. Ani nemám čas armit expit, jo. No, to mě všechny vyndali. Tři, bezva. To není úplně ideální, ale někdo je na zahradě, tak já to za chvíli musí vypnout stejně. Tak jako bez šance, když má brnko a ještě enchantovaný meč. A opět jsme prohráli, OK, super. Jo, tak to je, no, jsem dal jenom jeden ingotík. Super. To je fakt bezvadný. Musím ještě jednu, ale to je špatný. Ale nevadí, tak jako já jako nebudu stříhat jenom prostě hry, kde tým vyhrál, to je prostě na tu kašlu. Tady je nějaký tým ve hře, aha, už je plný. Už je plný, tady je ve hře někdo, a kolik to je? 3-0 už pro oranžový, bezva. OK, to je zase nějaký bezva tým. Jsme modrý, jo. Dobře. On je pryč. Jde farmy hoší, nejenom běhat to expečko. Hezky, jo. Hele, teď padly dva. Wow. Super. 5-2, není moc dobrý, ale dobrý, ale dva jsme dali. Velká halost. Máme level 2. Tady to necháme, kdyby někdo měl. A mám dvě ty? Devět jich mám, rychle pryč, ty krása. Tak to jsme dobře vyhráli. Jsem mu je pěkně vzal, už je chtěl jít odevzdat, doufám, že po mně nepůjde. Oh shit. Dobrý. Hele, vyrovnali jsme, dobrý, vypadá nadějně. O tom to je, no, oni všichni jenom farmějí XPčka, nikdo vůbec ne to... No, to je mekaš, no. Kolik mám level 8, to moc... Ježíš, aha, tady tudy se jinudy nedá, teď jde dobře, ne? Sakra, to je jiná mapa, OK.
aspoň nějaký XPčko, 10, no, to nevím, jestli na něco mám vůbec, já se tam jdu mrknout. A mobil můj, to 5-5, jo. No nic, tohle je poslední hra, pak už na to prdím, co si vem. Jo, mám vlastně jenom na tohle. Nevadí. 5-5, to je dobré. Hej, je tam. A někoho řežou. A tohle mapa, která to není propojený, ale nevadí. Já nemám šít. OK, já mám 4 ingoty. Teda 4 nuggetky. No, farmě to je XPčka, tyjo, to je prostě. Zab ho. Kurňa, se tam nedostanu rychle. Špatný, jo. To teď teďka tam dali, jo. Já nevím, co ty naši dělají, jo. No, hlavně, že mají všichni brnka, jo. To je bezva. No, farmy tady, jasně. Vůbec víš, o co jde, jo. To je špatný, 8-6, no, kuci jako, no, všichni tady budou stát, to prostě nepochopíš, to. Oni si tamhle v klidu farmějí a oni tady prostě stojí, no. Jsem ho netrefil ani jednou. Tyjo, ani moc nekomentuju, co, ale tak on se, to je v pohodě, snad, chápete. Kolik to je? 8-7. No, já si jenom doběhnu možná pro brnko, jo. Děkuji, makej. Musíme zabrat, jo. Tak, je. Co, sedí jsou na zahradě, možná je uslyšíte, ale to už jedno, já už to dohraju. Tak, 8-7, dobrý. Tyhle, dobře. Ty vole, to nechceš prostě, 7. Ach jo. Je hezké, že mám speed 2, ale 9-7, ne. Proč tady farmí, ty vole, my prohráváme, on tam. Nechceš prostě. Ach jo, hoši. No, jasně. Prostě na ně musíme teďka vlítnout, ty kašli na to.
No. Ty XP už mi jsou celkem k ničemu, protože potřebujeme na farmy. No, no, že to napadlo. Ty už tam fungu. Dvacetva nuketek, ne, to nechceš, ty krása, ty vole. Kašlete na něj, musím. 920, ne, o nic. No nic, nevadí, no. Tak, tak to bude všechno dneska z tohohle videa. Všechny tři hry jsme prohráli, teďka ta poslední byla nejnadějnější, kde aspoň polovina lidí věděla, co má dělat. Při těch prvních dvou hrách ani vodla, no nevadí. Nic, já se s váma loučím, mějte se fajn a zase u nějaký minihry doufám, že už u nějaký vítězný, tyjo. A já tady nebudu hrát 10 her, abych z toho 3 vyhrál výherní, to je jedno. O to nejde, aspoň abyste viděli, co se na tomhle serveru krásného hraje a děje. Tak, nic, mějte se fajn a krásný zbytek dne. Ahoj.